Nevybuchlé bomby jako nechtěné památky na válku. Bomby jsou v Laosu velkým problémem a ročně stojí mnoho životů. Jejich likvidace je prací pro vyškolené specialisty. Od skončení války dalších 12 000 lidí zahynulo nebo bylo zraněno bombami nebo jinými pozůstatky po válce. Laos, lovci bomb. V úterý ve 20 hodin na CS History.